Mikrofonu říde doufám, bo můj lemena nasral. Prosím, prosím jednu věc, ak vám mám dát jednu radu do života. Prosím, prosím, neberte drogy. Polda sedem, polda sedem, polda sedem. Prosím, neberte drogy, prosím. Polda sedem. Drogy preč, zlé. Polda sedem. Zlé. Já se ještě raz ospravedlňujem za minulý dělník za ten mikrofon, prostě jsem se zle čekol, stalo se mi to první kádu, když jsem prvně stane posledný. Zdravíte! YouTuber Fifko. Při 14. párte si pol za 7, chlapci. Na tento díl jsem se těšil jak na spasení, protože ideme riešiť můj alkoholismus. Konečně se ide riešiť můj alkoholismus. Po dlhých rokoch se to konečně se vyrieši, ale každopádně, aby som zapadl viacej do atmosféry tohto dieliku, tak tu dneska nemám čaj, nemám tu dneska čaj. Ináč mohol by sa teda kedy aj umyť. Mám tu polské pivečko Ziviec, ktoré som si presťahoval zo štúdia bratislavského, už bohužiaľ aj odovzdaného. Tak to ináč dopadlo. Končí mu záruka o 2 mesiace, už o to mám asi 2 roky, treba to aj vypiť. Ja neviem, či sa mi to podarí otvoriť. Oh, na zdravíčko a pome proklepnou tohto zeleného dementa. Do hry se s ním radši pouštět nebudu. Musím získat důkaz, že konzumuje alkohol. Dôkaz, tu máš, aha. Bo to je dobré na chuja otvorené. Vybavené. No a Krejzar pokecá so mnou, či ne? Mistr Krejzar osobně. Nepokecá, hovado. A ty mi nepomůžeš, fligun. Ahoj, tak to vypadá, že jsi měl pravdu. Fifko tam má fakt alkohol. Co? Cože? Já ho? V klidu a pohodě. Hlavně se nenaštvat. Vydrž, musím ještě obstarat důkazy. Klídeček, pohodička. Taky nasratý. Jak to v něm vrej, jaký nám bodba, ty vole. To jisto ne alkohol, normálně sám se vám musí namonzovat, teda to mě proti srsti. No, ty mi čo povíš? Donatella Versáčko. Nic, a ty? Do hry se s ním radši. To už si hovorila. Jaký dôkaz, akože odkiaľ? Akože, kde chceš získat dôkaz? Od tohto? Ještě jsem se chtěla zeptat. Ano? Aha, ne. Na čo by si zapýtal na pravidla, keď som výral? Ja ináč mám takú teóriu, že to nie je kvôli alkoholu, ale kvôli tomu, že tie žetóny sú trošku cinknuté. Podľa mňa v nich je nejaký mikročip a Krejzar ich tam ovláda, pretože tie odrazy, čo sa dali minulý part, viem odpustiť programátorom hry. Jedine, keď bude v deji niečo také, že sa ovládajú na diálku. Keď to tak není, tak ten, kto to programoval, možno bol spýty. Možno bol trošku napitý, keď to robil. Kto mi pomôže? Kto mi pomôže? Mimozemšťan? Kto? Mask? Môžu ešte? Samozrejme. Alkohol tester nemáš náhodou? Mohla bych se zeptat, proč také nesoutěžíte? Zapýtala? To si hovoril. Vidíš, svrnká dokonalé trajektory, lebo to je všetko naprogramované. Co už si hovorila? Já jsem to vlastně nesejevol a i časom odznova už chápem. A však nemá ten venku alkohol tester, to je jednoduché. No, tento. Raději ho nechám. Však on má alkohol tester. Jednoduché. Polda čo? Ahoj, pan Kráci. Ahoj, tak jak to jde? Už mi chýbali ohlas. Už jsem jen kousek od Krejzara. Asi fakt něco chystá. Zdá se, že podstrčil alkohol Fifkovi. A ten je díky tomu neporazitelný v místním turnaji. To samozřejmě štve Flygana, protože mu klesá sledovanost a přichází o odběratele. Ale zatím je naštěstí v klidu. Tyhle klidný znám. Křečovitej úsměv, na čele žíla velikosti Olgoje Chorchoje a pak bouchnou saze. Co proti Flyganovi má? Určitě ho schválně provokovali už s těma autama při příjezdu. YouTubeři. Kam přijdou, tam jsou problémy. To máš pravdu. Ale potřebovala bych nějak dokázat, že Fifko fakt pije alkohol. Nenapadá tě něco? Tester, Pepa. Zkus zajít tady za Pepou. Má u sebe alkohol tester. Třeba ti ho půjčí. Řekni, že tě posílá. Tak je 5 metrů od teba, ty demenc, mu to pověz ty. Jakože, chápem logiku toho, že nemůžem za ním dojít, lebo já nemám tu informaci jako Monika, že on má tester, ale... Každopádne, ešte taká jedna zaujímavostka, keď sa dohadovala tá moja postava Pólovi, tak sa ma ešte pán Svoboda sa ma pýtal, že či si nebude problém, že som spájaný s alkoholom, že tam proste ja chápem, že spojenie mňa alkoholu. Ja som ríkal hneď v sekunde, že chlapče, to je ešte dobre. To sa mi hodí. No, poveď za Pepom. To je všetko v poriadku. No máš či nemáš? Ahoj Pepo, ja som Monika a posílá mne Pankrác. Něco bych od tebe potřebovala. Pankrác tvrdí, že bys mi mohl pomoct. Mám mačky. Ahoj Moniko, těší mě. Co by to mělo být? Ale potřebovala bych zjistit, jestli se nám tu jeden floutek nechce opít. Floutek? Nemohl bys mi půjčit ten tvůj alkohol tester? Jasně, tady je. To bude nějaké moc easy, stačí být, že nahovorím. Jestli ho ulovíš, tak mě zavolej. Za to budou prémiový body. Jasně, díky.
A čísel mám na něho? Nemám. Floutek? To čo je, prosím, to prvníka počne slovo floutek. Pozrej, či je to urážka. Z německého flot, bujný, veselý. Tak potom pohodě. Povrchní, ješitný, sebejistý mladík, zajímající se jen o sebe a svůj zevnějšek. Zevnějšek je vonkajšok, to je tak vypadá vážně. Urazil jsem se právě, poldatým jsem urazený, abyste věděli, a jdeme to preveriť. Doufám, že to dopadne jak zánkom, že mu ani fuka nedá. Máš alkohol, tester, daj si. Jsem tu. Aj, aj. Už jsi zpět? To byla snáď hodina. No jo, to víš, my Barney. Ženy. Mimochodem, zdá se mi, že máš to pití nějaký teplý. To nevíš, že to máš pít studený? Cože? Dívej se pozorně, změsím ty. Ty špina! Brach, má to 30 stupňů, jak to můžeš pít? A 10,5%, to je celkem silná malinovka. Nerieš blbosti a pojď už hrať. Ježiš, já nevypnula troubu, ještě minutku. Jasně, bež, cože? Tak honem, důkaz je jasný. Nevypla troubu, cože? Takže ona akože chcela sa hrať na damage rád, že odmeráme teplotu a neviem, odkedy síce alkohol tester funguje tak, že namieríš svoju pištol, ty vole, na drink a napíše ti, koľko to má percent, ale bohužiaľ ma načapala normálne, ma nachytala ma na ptákach, jak sa hovorí. A teraz co, ideme za flagánom? No, a som dohral. Tak to mám potvrzený, zhluboka dýchej, tady to je. Fifko je nasáklý jak houba, tím pádem ho 10%. Nikdo neporazí. Tak proto mě vydrtil. Ten parchant, už mě to tady začíná pěkně štvát. Nejdřív to auto, teď takovejhle podraz. Začínám toho mít pokrk. Co bude jako dál? Uvolni se, ukážu to Fifkovi a donutím ho odstoupit. Nikdy. Hlavně buď v pohodě a žádná ostuda. Jsem v zenovém klidu. Jojo, zenový klid, takhle se mi líbíš. Hele, Jarda, co ten tady dělá? Co vy tady? Jdete si pro další klepec? Ticho, prosím. Připravujeme důležitý vstup pro diváky PRD News. Kamera je ready. Připrav se. Jedeme za 3, 2, 1, akce. Oh! Tady PRD News a Jarda Klátil. A máme tady zase kolosální prdu. Podle anonymního zdroje je známý youtuber Flygun na celebrity klonu neprávem. Údajně využil k získání dostatečného množství followerů farmu čínských klikačů. Jejich lajky čínské ho vynesly do závratných výšin jako lajku sovětskou a stal se falešnou celebritou první kategorie. Vysíláme živě z celebrity klonu a zkusíme získat reakci přímo pana Flygana. Ale předtím si poslechněte svědectví od našeho anonymního zdroje. Ergot, na mou duši je to pravda. Tisíce čínských klíkačů ho dostalo mezi top československých youtuberů. Mám to z první ruky od pána s malinovkou. Pivko, ty parchante! Ty vole, co blbneš? Vůbec nevím, o co jde. Já tě zničím! Pivko, ty šmejde, to zbyl ty! Rozbiju ti hubu! Ty liliput, co mě tu strápňuješ? Chceš to rozdať? Jo! V oktagoně! To ne, vždyť máš 2 metry. V Tetrisu! Tetris, sisters, do p***, ty zbabeli z***! Ty z***, Oktagon z***, Tetris, p***, Oktagon, do p***, Tetra, z***! Tetragon! Vážení diváci, velice se vám omlouvám z této mezinárodní ostudy, ale hrozí, že náš pípač nebude stíhat cenzurovat nepřípustné vulgarity. To jak finále Farmy. Musíme vypnout zvuk. Tohle má být výkvět nastupující generace? Je to hrub za vzor a překročení všech společenských norem. A co na to říká pořadatel Celebrity Conu, pan Krejzar? Vysmatý jak lešo. Jsem v šoku. Určitě se jedná o nějaké nedorozumění, které se rychle vysvětlí. I youtubeři patří mezi nás, lidi vyšší kultury, tak je prosím nezatracujte. Jen se jich nezastávejte. My zde i diváci u televizních obrazovek toto chování odsuzujeme. Na to si napívko. Nicméně rukavice byla hozená a my všichni, lidé vyšší kultury, se společně těšíme na to, jak si ti 2 mladí pitomci dají bomby do držky v oktagonu. Chceme krev! Ale no tak, Jardo, zápas v Tetragonu jistě bude, ale dívat se budeme všichni s krajní nelibostí.
V tuto chvíli musím diváky našeho přenosu zklamat, protože po tomto fópa nemůžeme pokračovat a musíme dnešní charitativní akci ukončit. Je mi to líto. Tak to je opravdu škoda, ale nedá se nic dělat. Snad jen příště zvolit více tradiční hosty. Jarda Klátil se loučí z Muzea her. Na viděnou u dalšího přenosu. Toto co? Toto co jsme viděli právě? A teraz to o půl hodiny později. A pak se na sebe vrhli a byla mela. Fakt? Bitka v přímém přenosu? Taková ostuda? Mezinárodní ostuda. Kam tohle povede? To určitě nebyla náhoda. Jak to myslíš? Prostě typická bitka youtuberů. Myslím, že ne. V tom má prsty určitě Crazer. Budu se na to muset ještě podívat. Tak super. Jdi na to. Prvá věc, kde byly ty moje zvuky, co jsem tam ty vole daboval, že Další věc, nevycenzurované ty moje škaredé slova máte v tomto videu, které vyskočí. Celé to moje dabování jsem točil. Tretia věc, toto bylo jako dost cool. Špinavosti tam na mě, no Mirena Flygera, na mě. Ta typkyňa, hergo typkyňa, co tam hovorila, že povedala nějaký typek s majinoukou. To nehovorila ona, což tady byl hlas, to prostě to bylo nějaké AI isto. A všechno na mě učíte, aby jsem dostal ten zhubu. Ale je chudák Flygán, akože celkom trpí v tomto paldovi. Ďalšia vec. Zabudol som úplne spomenúť, že nepísali ste žiadne referencie, minulý pár žiadne referencie na filmy neboli, ale bol tu jeden komentár, že tá Hanna... Ja som zabudol, jak sa volá, taká tá XXL modelka. Je to podľa tejto osobnosti, ja ju poznám, akože videl som párkrát, ale ja sa moc nevyznám v takom tom českom ani slovenskom showbiznise, takže len tak sa mihla okolo mňa, ten ksík by som spoznal a je to proste ona. No a poďme to vyriešiť, tento problémik s youtubermi, len problémy sú s nimi. Bez jeho rád sa teď obejdu. Poradím si sa. Že povedal mi to typek s malinovkou, to bolo až moc okaté. Ale konečne sa pomili. Som čakal, že bude nejaká minihra, alebo čo? Teď od nej nic nepotrebujú. Lebo akože viem jednu informáciu, že by to mal byť nejaký súboj a môžeš vyhrať aj za jedno a za druhého. Sme to proste nejak dabovali, sa mi zdá, že na dva spôsoby. Tak uvidíme. Tohle je krásny, ekologický auto. To je nádhera. Poďme Nuka, nie? Prečo mi šiel zvon? Sme šiel aj Pankracovi vyprávať polhodinový monolog? Čo sa dialo? Na čo? A ty čo inak? Môžu sa ešte zeptat na... Hergot, už sem vám no, ne. Všetno řekla. Hergot! A ticho, Hergot! Hergot, ešte raz povedz, dostaneš cez chlápu. Nemôže mi povedať, či prečo nahlásila mňa? Môžu sa... Hergot! Ne, Kýbel, on tu nebol. On tu nebol, tu pribudol. Tu nemáme asi nič. Nejaké úplne... No, toto je už mŕtva miestnosť, toto už je koniec. Tu sa iba cvičí yoga a to nechcem teraz robiť akože. Ideme za mimozemšťanom, nič. Mlásk? Môžu. Samozrejme. Mlásk, Nedíval ste sa na ten slavnostní turnaj? Jo, pěknej trapas. Nechápu, proč tam zvou youtubery. Co čekali? Emoce jak v AZ kvízu? Ne. Oktagon. Oktagon. Kde jinde můžou skončit dva youtubeři? Máte pravdu. Byla to celkem ostuda. Ale dobrý PR-ko. Ten zápas jim natáhne určitě hromadu. Takže bude? Myslíte, že budou zápasit? Jasně. Byli by hloupí, to si nenechají utéct. Tak to teda bude něco. To bude zatím všechno. Takže nechápem kus, prečo spája youtuberov s Octagonom, keď Octagon je práve jedno z tých podujatí, jedna z tých organizácií, ktorá robí profi zápasy. Máme tu tí vole Clash of the Stars a tí vole onej Barrow Fight Night, na ktorý chodí na každý druhý, lebo na zvyšok sa vyhovorí, že je zranený alebo dačo. Takže neviem, prečo som na Octagon, asi je to najviac také, že to najviac ľudí pozná, alebo čo, ale ako, zase ako keby vlastním Octagon, keby som ten novotný, tak sa naserem normálne, že ma takto przňa mi meno. Každopádne teším sa na fight, to bude highlight poldu, tí vole, to bude highlight. Na jeho oplzlý řeč. No, tu nič a ideme skúsiť semka. Crazer si ty youtubery pěkně povodil, ale tohle by sám nezvládl. Když sem Crazer často chodí, tak by v tomhle doupěti mohl mít vychytralé komplice. Nebo by tu mohl být mozek celé akce. Bejkuj, ničiteli, ještě dvě opakování. Cítím krev, jak mi pumpuje do svalů. Je to lepší než sex se ženskou. Chlapi, taky vás při cvičení tak strašně svěděj bradavky? Třou se, otílko, přelep si to izolepou, vole. A pak to budu strhávat, ne? Já používám dětský zásyp na prdílky, mají to v lékárně. Tu růžovou tubu? To jsou hormony, vole. Narostou ti kozy a pak se usvědíš. Musíš tu modrou butelku s hvězdičkama. Veselý batolátko. S tím vysmátým šklebounem? Jo, vole, a dej si pořádnou dávku. Ruším akci. Tady se mozek určitě neskrývá.
Ne, prelepí dobre, ale najlepšie je, to sa používa na maratóne, po maratóne, vazelínou si poriadne vymasírovať bradavky. Poradne ich tam namasírovať vazelínou. Ať si to klouže a potom si pohodičke. Odporúčam, pánové. Poďme ale asi už iba do Muzeum her. A hele, všichni sú pryč, kromne Krejzera. Konečne s ním budu môcť promluviť. Že by konečne finally sa dostaneme za pánom Krejzerom osobne, ty vysmátý špinavec. Dobrý večer, pane Krejzare. Dobrý večer, vy ste kdo? Jak sa tvári? Monika, zástup za modelku Holínu Petrovskou. Jsem vaše velká faninka. Hrozně mě pobavily ty vaše vtípky s tím Moulou Pankrácem. To byla paráda. Jak se snaží. Tu slyším, jste moc sympatická. Ale jděte. Ne, vážně, nezajdeme na skleničku. Tady? Záleží, co pijete. Jestli víno, tak tu znám jedno místo, kde to jde legálně. Pokud něco ostřejšího, tak u mě na pokoji. Co říkáte? No, to jste mě celkem zaskočil. Víte, co by mě zajímalo? Ano. Víte, tenhle váš nový vtípek s youtuber je k popukání. Už se nemůžu dočkat, co z toho bude. Co? Falešná. Co s youtubery? No však víte, ty auta, anonym s malinovkou. Málem jsem spadla ze židle, když jsem to viděla. Na tohle nemáte žádné důkazy. Počkejte. Povinnosti volají, nezlobte se, ale z té skleničky nic nebude. Naschledanou. A ty jsi taká hlúpa. Tyhle má hlúd na podnose. A potom takto do série, ty si úplne hlúpa si, to Pankrát by v živote nedopustil. Pankrát by tak zapôsobil na neho, že by sa normálne preorientoval Tomáš. No aj by zmenil orientáciu. Každopádne nechápem, čo sa vôbec pretvaruje ten Tomáš, keď je mi úplne jasné, že on všetko vie, že ten postava všetko vidí. Ona isto aj vie, že proste kto tú hru hrá. By som sa nečudoval, keď mi povedala, že čau Filip, jak sa ti hrá Polda. Nezlobte sa, možná sme to vzali za špatný konec. Prosím, nechte mne na pokoji, byl to náročný večer. Ale ja... Mám zavolat ochranku? Dopito, nehaj ho už, prosím tě, jsou dostrala, prostě, priznaj, jste dostrala si to, no čo už? Alkohol tester, nič jeho už nehaj, to si vrití, to si skončila právě už, nemám s kým kecať. Nemám s kým kecať ten Tony, CBN je preč, tu nič se nezviem a vlastně nič nikde, nechám. Skončil som, tak môžem ísť jedne tak ven zapakáť sem, že failol som. Bez je. Či čo? Teď od... Čo môžem robiť? Aha, počkaj, kabelečka? Že kabelečka? Ja nemám čo? Vrátim mu ten tester, alebo čo? Ten prémie však aby dostal, nie? Teď od nej nie. Jak nepotřebuji, však prémie nedostane. Tu nič, tu nič, tu nič, tu nič. Je mám 3 itemy, tam? Nikam nechce ísť a s nikým nechce kecať. Tak to ja som skončil proste práve. Dobrý den. Ne, kušujte. Herrgott. Viděla jsem v televizi jednoho anonymního svědka a byl mi jaksi povědomý, takový nápadný. Blbost. Svědek je vždy nenápadný a splývá s davem. Jen zasvěcený si všimne časáku svěží a ví, o koho jde. Jeho vistu nemyslím. Svědek proti youtuberovi Flyganovi. Co? Komu? Herrgott, nechte si ty anglický keci, jo? Jste v Čechách, tak mluvte česky. Koho jste myslela? Ježíš Maria, jaký to přeložit? YouTube, Flygun, ty trubka, letící pistole. Cože? Kdo je u tebe trubka a letící pistole? Mám ti jednu natáhnout? Koukej odsud mazat, než se naštvu. Ba. To je Monika, to je totálny neschopa. Všetko mi len dosiera proste, celý môj progres, normálne čo doteraz som si tu budoval. 13 partov dosiera proste 5 minútami. U Tomáša sa to dostala, u Hergo typky, nie? Ty len ty trúbka, ledaj ty pistole, tak to je extrémik, čo mi vyhádzaš. Dneska si ne, ideš. Tohle riskovať nebudu. Fakt bych mohla jednu dostat. Wow, to je topkový detektív. Mala ostať pri modelingu táto typkyňa. Otras. No to mi už nepomôže nikto. Nechám. Mi už nepomôže nič. Ešte raz? Kde pak? No. To nemá cenu. Tenhle ptáček bez důkazu zpívat nebude. Je moc vychytralej. Je to špinavec, ale nemáme akože... Ja mám iba ten tester, ktorý mi z nejakého dôvodu ostal. Za normálne okolnosti, keď niečo použije, ešte to zmizne. Kvôli niečomu mi to isto ostalo, niekomu to musím ukázať. 100%. Na 100 piero. Tudy sa ide ven. Ven nejdeme a dole? Ty veríš po stromeči? Ty nevieš liesť, okej, no. Toto stále nic. Ale... To je určite ten kýbl, co byl vidieť v reportáži. Wow! Anonym je odhalen. Ne, že by to nebylo jasné každému, kdo slyšel tu ženskou říct aspoň jednu větu. Herrgott. No a máme ju, máme ťa. Som vedel, že ten kbelík, ktorý nemám tak náhodou. Dobrý den. Zase vy.
Herkot, běžte otravovat někam jinam. Třeba do posilovny. Tam jsou fešáci na takovou krasotinku zvědaví. Herkot. Vtipné, ale nic pro mě. Vy byste tam mohla zajít rozvlnit boky na nějakýho svalovce. Zastruseš. Jen se smějte. Já tam léta chodila. Vážně? To bylo asi už před delší dobou, že? Nebyl Metuzalém ještě v kolíbce? Nevím, neznám tady každý děcko. Chodila jsem tam uklízet. Teď už si běžte lelkovat někam jinam. Hrgot. Takže ten kýbl, co tu máte, je váš? Hrgot. A co jako? Byl vidět v reportáži. To vás prozradilo. Vy jste ten svědek. Křivé svědectví je trestný čin. Mám přítele policistu. Pokud mi neřeknete, kdo vás do toho namočil, tak mu hned zavolám. Vím, že to nemáte ze svý hlavy. Božinku, počkejte. Já nechtěla. Pan Krejzar, Hergot, to byl můj miláček. Pan Krejzar říkal, že to je pro dobro nás všech, že jsem malý kamínek, který spustí velikou lavinu. Kamínek? Spíš balvan. Co vám za to slíbil? Nakreslil mi srdíčko s podpisem. Důkaz. Miláček. Musíte mi to dát. To je důkazní materiál. Jistě, jistě. Tady. Jaká je dosratá jen. Že na mě nikoho nezavoláte, vidíte. Máte štěstí, že jste se přiznala. Teď pokračujte a dejte si na něj pozor. Děkuji. A vrátíte mi později ten obrázek? To neuvidíš. Uvidíme. To neuvidíš, to už si změr, že od této nic neuvidíš. Lelkovat je další české slovo, co se jenom učím. 28 rokov se učím, bo 28 už mám. Se učím nové české slovíčka. Lelkovat je nic nedělat, jen tak koukat. Umíš taky něco jiného než lelkovat? Děkujeme, máme nové slovíčko. A... Oho, ty si dospěval právě, pan Krejzar. Ty špinavec. Už ta nebude, ne? Je tam, aha. No a čo pověš k tomuto, ty dement? Pane Krejzare, jsem oslněna. Máte úžasný výtvarný talent, mistře. Ano, já vím. Děkuji za pochvalu. Kde jste to ukradla? Vy jeden, pane Malinovko. Paní Plecitá mi řekla, že jste to byl vy. To vy jste způsobil tu hádku youtuberů. Pozval jste je sem a teď je chcete zesměšnit před celým světem, protože vám berou kšefty. Berou kšefty? Víte, Kulový. Slečno, já jsem staromilec. Vzpomínáte na ty krásné časy, kdy byly celebrity ozdobou každého večírku? Naše plakáty zdobily pokoje a dneska? Celebrita je každý druhý Pepík, co má svůj pokojík. Vzpomínáte, jak jsme kroužkovali zlatého slavíka Káju v Mladém světě a podtrhávali si v televizním programu, co budou dnes večer dávat? Vzpomínáte na videopůjčovny a kulturní komise, které pouštěly jen to nejkvalitnější? A na co se můžete dívat dnes? Na bandu mládežníků, kteří na sociálních sítích prdí, otevírají nákupy, mlaskají do mikrofonu nebo hrají debilní počítačové hry. Možná jsem lump, když chci ty staré časy zpátky, ale možná se mi za pár let bude říkat hrdina. To je téma plán. Vše se vrátí zpět. Ať žije Hollywood. Ať žije kvalitní zábava. Smrt Meganetu. A to myslíte, že jedna bitka youtuberů vrátí všechno zpátky? Jste hlupáci. Víte, Kulový, slečínko. Strčte hlavu do Instagramu a dělejte, že nejste. Lavina se blíží. Make VHS great again. A teď mi dejte pokoj. Nic na mě nemáte. Pár piv, co jsem propašoval do hotelu. Jdu se udat. Ano? Cože mají za problém? Co? Český prezident? Trumpeta ho pozval do speciálu a on mu něco vychlastal? Kolik? Tolik? Vždy to fyziologicky nejde. Že to běžně dávají za večer? To je v řiti. Tak to se musí vyřešit jinak. Tohle nezvládám. To nemám ve smlouvě. Zatím. Bylo mi ctí, dámo. A ještě něco. Jestli mě budete ještě jednou otravovat, tak vás můj plechový kamarád vyprovodí ven. To je můj kamarád, hej? Tak, pánové, co tomu říkáte? Tomu říkám výkon, ale moc moudrej z toho nejsem. Já taky ne. Zajímalo by mě, co je to ta organizace TJT. Už o ní slyšíme po několikáté. A podle toho, co předvedli za podtrh na youtubery, to žádní miláčkové nebudou. Krejzar mluvil o plánu, ale má pravdu, nic na něj nemáme. To máš recht. Víš, co bylo divný mě?
Jak tam lel něco o tom chlastání? Teď tu platí prohibice. Taky mě to zaskočilo. Přesně tak, na Moravě se nepije. A kdyby se nakonulilo ve velkým, tak by se to určitě dostalo ven a všechny granty EU, včetně konu, budou v kýbu. Na druhou stranu, bez trošky vína by tu nebyla zábava, takže je tu jedno povolený a ostře hlídaný místo na zadním dvoře. Cože? Povolený místo? Ano, povolení získal vinař Lucius de Fasor. Má tady stánek, ale můžete si koupit jen omezené množství vína a ani kapka se nesmí dostat mimo trh na zadním dvoře. Moničko, zajdem na skleničku. Odvedla si dobrou práci. Seš vadnej? Ha. Nemusíte spěchat, Fasor má už dneska zavřeno. Otvírá zase zítra dopoledne. Mám toho dneska plný kecky. Jdu si lehnout a zítra pokračujeme. Zajistil jsi nocleh, pan Kráci? Ne, ale ty hotel zajištěný určitě máš, ne? Samozřejmě. A neměla bys tam trochu větší postel? Jasně, není teda moc široká, ale když se zmáčknem... Vážně? To zní skvěle. Šupky dupky. Zapomeň ty, Bobejdo. Zajisti si vlastní bydlení. Aha. No tak nic, no. Jdu do kempu. Tyhle. No, bylo mi celkem líto, že mě Monika nechce ubytovat. Tak jsem šel do kempu. Mají tady celkem hezky. Bál jsem se ale, že strávím tu noc sám. To se ale naštěstí nestalo. Seznámil jsem se s Rudou a jeho kámošema. Fakt skvělý kluci. A já je vybavený, tuším. Dali mi ochutnat to nejlepší mlíko z Jižní Moravy. Prej se tu pije nejvíc. A pili jsme ho opravdu hodně. Ale věděl jsem, že druhej den mě čeká spousta práce. A proto jsem si šel brzy spořádaně lehnout, abych byl druhý den jako rybička. Jaj, no výborně. Klasik. Ano, prosím. Moniko, halo, vstávej. Co? Co se děje? Mohla bys přijít na kon? Proč? Zavolej Pankrácovi do kempu, já spím. Ten bude nepoužitelný. Kempy tady nejsou na spaní, ale na chlastání. Po 5 litrech mlíka bude mít místo břicha vemeno. Navíc stejně nesmí na kon. Vedro hlídá. Hodinářka z trhu nahlásila zmizení vinaře Fasora, ale nikdo z vedení konu to nechce řešit. Nevolali ani policii, něco se tam děje. Mohla bys to prověřit? Cože? Zmizel vinař? Jasně, prověřím to. Kde to je? Na zadním dvoře. Vyjedeš tam jezdícíma schodama z hlavního dvora. Ale ty jsou zavřený, ne? Jo, včera tam něco upravovali, ale dneska už je to otevřený. Oh. Dobře, jdu na to. Nová lokácia. Díky, ahoj. Tak Pepa měl pravdu. Schody už byly otevřený. Tak se potom vinařovi podíváme. Slovenská vlajka! Slovenská vlajka! Ďakujeme! Ďakujeme! Hospitál! Hospitál! Vesmírna blitka! No, tu som dobre! Tu som dobre! Teda tuším ide od vinára, hlavne negrcaj! Žltý dolár, nechcem ani červený! Každopádne, konečne môžem niečo povedať! Ten Krejzar, to je postratý šmajda! Normálne, nech sa to vysere a nech ide naspievať pesničko youtuberoch, jaké sú dementy a ľudia si plepe plagáty na steny. To je rovne ako preplnutý človek, ten Krejzar, ak šmajda. Druhá vec, ten Pankrác je úplne vytupený idiot. Keby nemal tie svoje dementné poznámky, tie nezmáčkla by si sa tam na posteli, tak možno sa aj vyspíš na posteli a neschlasteš sa jak doga. Každopádne, mal aspoň dobrý program, zabavný večer, takže cením akože všetko vybavené, Monika vybaví. A zdravý som, čo my riešime tuto u vinára, na streche s krásnym výhľadom. Dozrieme sa to a ďalší pár chlapci. Ďakujem, že ste dopozerali do konca. Ak sa páči, like, odberi zeláčky, členstva, ďakujem vám krásne. Teším sa, ak toho padne s tým flagelom a pivkom, dementom. Máte krásny deň, tu čo sú aj pivko. Čus! Jaj, prd News Centrala, to ti rozbijem túto onu budú ďalší diel, hej, vdevať.